A jsme v Olší u Tábora, kde je teďka se koná velký festival skáčkovej Mighty Sound Ska, letos pod titulem Summer Ska and Punk Explosion, to celý s vykřičníkem, a bude tady spousta kapel a já s nima budu dělat možná nějaký rozhovory, ale hlavně se budu ptát lidí, co si o tomhle festiáku myslí a jak se baví. Takže jdem se zeptat. No, já bych vám chtěl říct, že tady je to fakt super a že je to tady fakt výborný, víš co. I za ty prachy, co to stojí, tak stejně je to dobrý, to skáčko se vyplatí. Jak se kdo líbí? Jo, je to v pohodě, těba. V pohodě, jo? No, Smíte. Pozval by si sem lidi? Určitě. Úplně perfektní pak, jo. Úplně dal bych trošku prachy tohle, jo. Úplně perfektní, jo. Some of you don't know what kind of music we play. I'm gonna explain it now, so you better start. I believe the best way to listen what I say is to move your stomping feet right on a second beat. Ska is a rhythm that makes your body move. One leg just in brings an exotic groove. Ska fakt je dobrý, víš co. To spojuje lidi, kdybych to mohl říct, jako. Všechny lidi, jo? Ale vesměs hodně lidí, když jsou jako punkáče, skiny a tak všechno spojuje jako ska, víš co. Takže taková mírová myšlenka, to je docela dobrý. Právě, že ska je mír, to je o míru. Ska is a power that our engine needs. Root boys and root girls don't need more than this. So, ska, ska. Jamaican ska, ska. Všichni jsme odpůrci tady, koukejte, je celý festival proti marihuaně, prostě. Tady nikdo nemá rád marihuanu, prostě. Zdravil bych Zdenu a Zenu a ještě Zdenu jednou, ty vole. Jo, ty máš ty ženský, OK, ty vole. Jsou kámoši. Jani, řekni nám, jak se ti tady líbí. Janičko. Ja, stydlivko. No některý ženský jsou prostě stydliví. Jamaican ska, ska. Black or white, no. Shout black or white. If the word accepts, everything will be alright. Vážení soudruzi, nacházíme se právě tady na poli u obce Olší u Tábora. Skupinka ožralých výtežníků právě provádí své nekalé rejdy, jen se na to podívejte. Přesně, taká je i do Niky. What do you mean about Czech girls, come on? About Czech girls, yeah. Nejlepší na světě. Yeah, hezky, come on, man. Já jsem koukal, že máš úžasný tetování, nechceš nějaký ukázat na kameru? Dostalo mi z něj iba tak ahoj. Kúsky naše lásky a tak ahoj. Viděl jsi někdy katolíka, jako by si honil pérou, ty vole? Péčka, z netu. Je americký péčko ještě, k tomu muslima třeba. No Bush forever, ty vole. Kúsky naše lásky a tak ahoj. Čau, můžu se ti zeptat, jak se vám hrálo? Wow,
Můžu se najprv vydýchat. No jasně, to jak po zápase, že jo, fotbalovém, když se ptají toho hráče, jaký byl, že jo. Nie, bolo to famózne, veď ľudia sa bavili, my sme sa bavili super. No jasně, lidi přijeli taky hlavně na vás, že jo. No to neviem, je tu kopu skvelých kapiel, ale my sme si to užili. No tak jak vidíte, ta kalba je v plném proudu, protože Hot Knives se tady fakt rozfrčeli. Just we're really looking forward to playing, and check us out on MySpace, myspace.com/The Hot Knives. Thank you very much. And for you? I'll just say hi, thank you, good night. Pro Sun TV, Honza a jeho štáb! Woo!